Hezké dobré dopoledne vám všem. Děkujeme. Hezké dobré dopoledne vám všem, kteří jste si naladili Dvojku Českého rozhlasu. Je tady historická chvíle, na kterou jsme se všichni těšili. Zdravím vás, kteří jste si naladili dnešní tisící tobogán. Takhle vás zdraví beznadějně vyprodaná, nabitá, hezky česky řečeno natřísknutá pražská Lucerna. Dobré dopoledne vám všem. Ano, milí posluchači, teď jste pochopili, proč dnešní přenos má 2 hodiny, protože ty potlesky jsou tady tak krásné a dlouhé. Teda já vám něco řeknu, jo? Já jsem čekal, že to bude prda, když tleská plná Lucerna, ale to teda i já cynik jihnu a klepou se mi kolena. Tak Moondance, vy jste na to zvyklí, Daša, tý tleská Lucerna pravidelně, ale já nenávidím moderátory, kteří si říkají o potlesky, ale mohli byste ještě jednou? Jo. Dámy a pánové, opravdu historická chvíle. Od mikrofonu vás i dnes zdraví Aleš Cibulka a vysíláme historicky tisící tobogán. Jak vidíte, já mám na sobě žaket pro vás, rozhlasové posluchače, a žaket si prý muž vezme jen ve chvíli, kdy jde o opravdu noblesní, luxusní a výjimečnou příležitost. Já si myslím, že ta dnešní sobota, Stokok tam, je proto ideální. Dámy a pánové, dovolte mi, abych představil hudební těleso, které jsme zvolili pro dnešní oslavu. Nemohl to být jen tak někdo, ukořistili jsme je. Nejenže měli čas ve svém nabitém diáři, protože nevím, jestli je u nás někdo lepší v současné době než vy, ale chválím vás hned po 11. co mám dělat s váma. A navíc, já si troufnu odhadnout, že takhle brzo ráno jste ještě nikdy nehráli a nespívali. Dámy a pánové, Moondance Orchestra Martina Kumžáka. Dámy a pánové, milí posluchači, živě na Dvojce Českého rozhlasu z vyprodané pražské Lucerny Moondance Orchestra Martina Kumžáka se svými solisty Dašou, Nadějou Veperovou, Dušanem Kolárem a Michalem Cermanem. Děkujeme. Děkujeme, ještě se dnes uvidíme a uslyšíme. Dámy a pánové, než pozvu první hosty, a že jich bude, jak vidíte tady na jevišti, taková malá rekapitulace, jak to vlastně bylo.
My letos v toboganu slavíme nejen tu tisícovku, ta je tu dneska, ale představte si, že tobogán vysílá 25. rokem. Téměř bez přerušení sobotu co sobotu. Jak jsme zjišťovali, je to unikát mezi zábavnými živě vysílanými pořady nejen u nás v Česku, ale prý i v Evropě. Já teda tvrdím, že i na světě, nedovedu si představit, že by to někde jinde měli. Takže na světě, proč to neříkat? Představte si, že historicky první tobogán, jak se nám podařilo dohledat, byl vysílán 24. listopadu roku 1990. To je první pořad, který nesl tohle jméno. Byl vysílán ze studia, ještě jste tam nebyli vy diváci a představte si, že to bylo asi 20-minutové povídání s herečkou Slávkou Hozovou. Všechny vás zdraví, je u moře, jo, vidíte, jak hosté toboganu, když vydělali, tak to jezdí po světě všechno, ale v Brzku ji samozřejmě pozveme. Tak, jak známe tobogán dnes, čili hodinový zábavný pořad i s diváky, tak takhle byl tobogán vysílán poprvé 8. prosince 1990. A teď stručná rekapitulace, my s kopci to máme rádi. Tomáš Sláma odvysílal premiérových tobogánů celkem 563. Tomáši, já doufám, že v tuhle chvíli jsi naladil dvojku Českého rozhlasu a jsi tady s námi. Potlesk pro Tomáše Slámu. Jak víte, bohužel Tomáš v červnu roku 2004 předčasně odešel, zvažovalo se, co se bude dít, ale my jsme byli tehdy rádi, že tobogán pokračoval dál. Když jsme u té statistiky, Petr Jančařík, se kterým jsem se v úvodu střídal, odvysílal 35 svých tobogánů, Petře, zdravíme i tebe, a potom následoval Jarda Dušek a ten jich odvysílal hezkých 6. No, statistika nelže. Je to zvláštní, čas letí. Představte si, že my jsme se poprvé v toboganu slyšeli 9. října 2004 a 28. února, čili za měsíc a kousek, se uslyšíme po 400. Jste se vyděsili, já taky. Nechme statistiku. Dámy a pánové, dovolte mi, abych přivítal prvního hosta tady u nás v Lucerně. Je to muž, který za to za všechno může. Zvlášť si všimněte jeho hlavy, už mu trochu zešedivěla za tu dobu, nicméně to je hlava, kde se zrodil nápad na tobogán. On je autorem myšlenky, on zrodil tu myšlenku, že právě Tomáš Sláma bude prvním moderátorem. Dámy a pánové, přichází pan Ivan Ressler. Ano, Ivan zkontroloval, aby všichni věděli, kde mají sedět, tak mají na své sedačce tady na jevišti své jméno a příjmení. Je to praktické i pro naše hosty, kteří nemají dobrou paměť, že vždycky, když se budou zvedat a dívat pod sebe, tak si rekapitulují, jak se jmenují, prosím vás, abyste se nedivili tady v Lucerně. Ivane, tady je mikrofon, ty jsi zvyklý rozhlasový ostřílený matador. On, mimochodem asi funguje to, slyšíte mě? Ano, funguje to. Hezké dopoledne. Proč by nefungoval mikrofon Českého rozhlasu, prosím tě? No, tak stává se to. No, nám ne. Teď jsem to zakřikl. Ten první to vždycky odskáče, že mu nefunguje mikrofon nebo dojde baterka a tak. Ivane, první otázka je na snadě, co tomu říkáš? Když jsi v roce 90 přišel na tu myšlenku, že se zrodí tobogán, uvažoval jsi o tom, že bude tisícovka? No tak uvažoval, ale marně tehdy ještě. Jak se ten nápad vlastně zrodil? Jak to vzniklo, no, než vlastně došlo k prvnímu vysílání? Víte, to bylo velice jednoduché. Já jsem někdy v těch 90. letech dostal na starosti rozhlasovou zábavu a pochopitelně chtěl jsem si postavit tým. A postavit tým znamená těm lidem vymyslet, co budou dělat. A jednou jsme seděli s Tomášem Slámem na nějakým živým vysílání ze Staroměstského náměstí, svítilo sluníčko a já do něj hučel, aby šel ke mně pracovat do redakce zábavy, protože jsme byli dlouholetí kolegové ještě z Mikrofora, a on nechtěl. Vzdoroval, prostě, že už nechce pracovat, že už nechce být zaměstnaný, tak jsem do něj hučel, tak dlouho až dokonce na to kývnul, ale chtěl vědět, co to bude dělat. Já jsem říkal, no bude to taky sobotní Mikroforum, akorát, že bude v poledne, že jo.
No a ona to tedy kývnul a po letech jsem zjistil, že na to kývnul, protože ho bolel žlučník a chtěl mít ode mě pokoj. Takže kdyby Tomáše Slámu nebolel tehdy žlučník, tak jste neměli to Bogán ani tuhle Lucernu. Ať žijou žlučníky. To mě teprve čeká, ale vždycky... Aleši, a co tvůj žlučník dobrý? Prosím tě, zatím se neozval, ale když tě tak vidím, už se pomalu začíná ozývat. Ivane, častá otázka, kterou dostávám, je, jak je to vlastně s tím názvem? Proč je to vlastně tobogán? Kdo na to přišel, kdo to objevil? Já vím, že ta historka je celkem zajímavá. Proč tobogán? Tak já měl Tomáše Slámu, měl jsem něco jako sobotní mikroforum, věděl jsem, že to bude mít takovou podobnou strukturu, že to bude živě s publikem, takový sobotní mikrofora byly. No a byl jsem u Oty Olšaníka v Brně, což byl můj kamarád a výborný hudební skladatel, a chtěl jsem po něm, aby udělal znělku. A ten zase na mě tlačil, abych mu tu znělku popsal nějak. Já jsem krátký, mám popsat hudbu, to je prostě nesmysl. Taky ty školní výklady, jako jak plyne Vltava, to prostě stejně nefunguje. No ale tlačil na mě tak dlouho, že jsem říkal, no tak si představ takovou jízdu po tobogánu. A byla znělka i název. Jak jednoduché. Vznikl tobogán a u jeho vzniku Ivan Ressler. Ivane, děkujeme nejen za všechny posluchače, ale i za nás tvůrce. Ten to vymyslel, ten za to může. No a hned v zápětí mi dovolte, abych pozval dámu, která byla, já bych mohl říct, pravou rukou Tomáše Slámy, ale jak jí znám, byla pravou rukou, levou rukou, nohou, levou nohou, pravou nohou i tím žlučníkem. Vy ji dobře znáte. Dámy a pánové, Saša Vebrová. Hezké dobré dopoledne, líbám tě, ahoj. Ahoj. Ať to mlaskne do mikrofonu. Sašo, stejná otázka jako na Ivana. Díváš se do vyprodané pražské Lucerny a já nevím, jestli nějakému pořadu se podařilo vyprodat Lucernu. Toboganu, jo, co tomu říkáš, jak se teď cítíš? No já hlavně si myslím, že Tomáš se tam někde nahoře šíleně směje a má hroznou radost, ale na druhé straně ho trošku štve, že ho to nenapadlo jako dřív, no. No tak pozor, vy jste vysílali, vy jste měli, to my jsme zas neměli, že jo, Národní divadlo několikrát. To je pravda, asi 10krát, no. Prosím? 10krát. No tak tohle je naše první Lucerna, že jo? Musíme nějak začít. Od září to bude každou sobotu. Je vás tady plno, co? Ať se vejdete konečně. K hasičům se vždycky nevejdete. No, co se v tuhle chvíli vybaví tobě? Vy jste s Tomášem strávili 12 let, týden co týden. Já vím, že to je asi složitý během pár minut zavzpomínat, ale co se vybavuje teď tobě aktuálně při té tisícovce? Vybavuje se mi to, že Tomáš byl absolutně nepolapitelný v tom, co se mu děje v hlavě. Takže my jsme občas zkoušeli i dokonce moderovat spolu, ale to nešlo, protože on nastolil téma. Já jsem si připravila, co bych se zeptala, on mě nepustil ke slovu a v momentě, kdy jsem nebyla vůbec na nic připravená, vzdala jsem to, tak říkal, co ty, Sašo? Takže... A to já naprosto chápu, to se mi líbí. No a jinak on prostě, my jsme si vždycky udělali takový ferman, já ti jenom s dovolením ukážu, ano. Jaký vypadal asi Tomášův scénář na tobogán. To bylo tohle. Tomášův scénář, ano, pro Tomášův rozhlasové scénář. Posluchače papír A4, ano. Kde je červeným fixem napsáno Znělka, Křesťan, Zindulka, Lucka, Křest, závěr. Ano, a tam se občas... Miluju ho, já mám podobné, podívejte se, tohle to je scénář na dvouhodinovou Lucernu, držím ho v ruce, taky tam toho moc není. Saša Vebrová a končím. To máte kliku, že jste vůbec nějaký scénář měli, když dělal mikroforum, tak žádný scénář neměl. To obvykle, ale já jsem právě byla docela jako z tohohle nešťastná v tom smyslu, že mi říkali, hele, kdyby Tomáš náhodou mu bylo, nebylo dobře, je konci, tak to vem za něj. Jsem říkala, z tohohle? Úplně ho chápu. Tomáši, zdravím tě nahoru a jsem rád, že je tady dneska s námi i Saša Vebrová. Děkuju. Ano, vy vidíte tady u nás v Lucerně, že tady máme na jevišti nejen několik stolků, ale i židlí. To budou různé stolečky, no a aby byl kompletní ten stoleček, řekl bych, tvůrců a těch, kteří stáli u začátku, tak jsem moc rád, že pozvání sem do pražské Lucerny přijali sourozenci Tomáše Slámy. Přicházejí Eva Krejzová a Jiří Sláma. Krásné dobré dopoledne. Krásně jim to sluší. No a Jiří Sláma přichází s takovou zvláštní krabicí. Vypadá to, že je v ní dort, ale ještě než se zeptám, co v ní je, stejná otázka, co tomu říkáte? Vyprodaná Lucerna, tisící tobogán, vy jste Tomáše znali jako nikdo jiný. Koho se tam první? Evička, tak jako když měla mikrofon u pusy, takže jo. Třeba.
No tak co my tomu říkáme? My jsme velice tím poctěni, že můžeme při takhle krásném výročí toboganu vůbec tady být v tomhle krásném sále Lucerny. Ještě za přítomnosti všech tady těch krásných lidí. Koukala se na mě, když to říkala. Ano? Všech tady těch krásných lidí, takže my si toho ohromně považujeme. A považovala jsem to skoro za zázrak, jsem si jako říkala. Aleši, že jste se asi s Tomášem nahoře domluvili. Já nahoře ještě nebyl, ale... Vlastně obrazně jo. Tak promiňte, ze zhora Tomáš ano, tak, s vámi, že jste domluvil a že vlastně nám jste dohromady připravili takovýhle krásný sobotní program a je to prostě pro nás přímo dárek. V hledišti sedí i naše rodina, náš další bratr, takže děkujeme velice. My děkujeme. Eva Krejzová, sestra Tomáše Slámy. Jiří Sláma, bratr. Jirko, co tomu říkáte vy a co to máte v té krabici? No je to skvělý, děkujem za pozvání. A samozřejmě pro nás, jak říkala Eva, je to dárek, ale my jsme velmi přemýšleli, jaký my přineseme dárek. A takže v té krabici je přece jenom zase náš dárek. A Aleši, to je pro vás. Vypadá to jako dort, ale není to dort. Já jsem si právě říkal, že by to mohlo být něco. Není to dort. A je to dárek, který velmi souvisí s toboganem, velmi souvisí s tím, kdo tobogan navštěvoval. A musím to rychle okomentovat. Jedním z hostů toboganu býval malíř Vladimír Komárek. Jeden z patronů, ano, z patronů. Velmi častých hostů, samozřejmě. Velice vtipný, výborný, glosátor, skvělej. A on při nějakým toboganu, buď to byl tobogan pětistý, a nebo to byly narozeniny bráchy, to já nevím, ale on daroval Tomášovi tuto krásnou bílou helmu, namalovanou a opatřenou jeho krásnými růžovými labutěmi. A helmu bych popsal, že je opravdu kovová, já nevím, jestli je hasičská. Anděle, pardon, anděle. Jsou to růžový anděle. No ono anděl labuť, ono to je anděl, podobně. Ale to je helma plechová, to je hasičská, nebo co to je? To je původně hasičská helma, předělaná a namalovaná jím jako dárek toboganu a dárek Tomášovi. A my si myslíme, to je náš nápad, společný. Saša Webrová kýve. Ano. Že by to věděla, vy jste domluvený. No, trochu jsme domluvený. Že by bylo hezký, kdyby mohli tu helmu darovat Aleši vám, ale zároveň jako putovní pro další speakery a moderátory toboganu, který budou následovat dalších 100 let. Tady je to vaše. Dámy a pánové, přebírám helmu, dávám si ji na hlavu, já nevím, jestli mi to sluší, česal jsem se od rána od pěti. Když někdo vypadá jako blb, to je najednou potles v Lucerně, to je radosti. Dámy a pánové, v tuto chvíli za celý tým toboganu přebírám helmu vymalovanou Vladimírem Komárkem. Chtěl jsem teda už skončit v toboganu, ale když mám tu helmu, tak ještě nějaký ten pátek vydržím a vy budete u toho, až to budu předávat nějakému mladýmu, začínajícímu. No jo, ne, zatím si ji nechávám já. Moc děkujeme. Helma Vladimíra Komárka a Tomáše Slámy. Děkujeme. Dámy a pánové, teď prozradím něco vám u rozhlasových přijímačů. Vy všichni tady v Lucerně to vidíte, co je na jevišti. Samozřejmě, Mundens Orchestra, máme tady sezení, máme tady stolečky, máme tady velkoplošnou takovou obrazovku plátno, kde nás nejen vidíte velké, ježiš, já vypadám divně velké, já se tam radši dívat nebudu. Budeme vám v průběhu toboganu promítat i fotografie z těch tisíci, vlastně 999 toboganů, které jsme odvysílali, ale co je důležité, máme tady na jevišti i balíky slámy. To jsme složitě sehnali, vy nevíte, jak je složitý v Praze sehnat slámu. Ale pozor, vy vidíte, že všichni přicházíme takovou zvláštní branou, která je celá ze slámy. Dámy a pánové, to je naše slavnostní slámobrána. To je slámobrána, kterou budou přicházet dnešní hosté, ale my jsme se rozhodli, že u příležitosti tisícího toboganu budeme udělovat nejvyšší ocenění, které jsme vymysleli. A to je, víte, když je TT nebo Slavík, já nevím co, tak mají Sýn Slávy. Sýn Slávy má každej.
Dámy a pánové, všichni hosté, kteří dnes přijdou, a vy čtyři první, kteří tady sedíte, máte před sebou tajemné ruličky, které vám tedy říkají, když je rozbalíte, že jste právě vstoupili do síně slámy. Dámy a pánové, první obyvatelé síně slámy, Ivan Ressler, Saša Webrová, Eva Krejzová a Jiří Sláma. A síň slámy jako nejvyšší ocenění pro naše hosty. Za malou chvíli síň slámy přijme dalšího obyvatele, ale ještě předtím, ano, Moondance Orchestra pochopil, pánové se vstyčili do práce, tak kdo se nám představí jako první? Co třeba Daša? Dašo, hezké dobré dopoledne ještě jednou, pojď sem za námi. Krásné dopoledne všem posluchačům i přítomným Luce. Krásně ti to sluší, kde máš pas, prosím tě, ty vůbec nemáš pas? Ty máš prsa a pak až nohy. Tak pas mám někde mezi doklady, tam v kabelce, protože nás dneska ještě čeká dlouhá cesta. Štíhlá, vtipná a ještě krásně zpívá. Dašo, co jsi připravila na dnešní toboganovou oslavu, co zaspíváš? Já jsem si připravila dárek pro tebe, protože my všichni víme, že ty jsi milovníkem černobílého filmu a já jsem si speciálně pro tebe vybrala píseň, která právě z takového filmu je. Necháme se překvapit. Dámy a pánové, v přímém přenosu na dvojce Českého rozhlasu Moondance Orchestra Martina Kumžáka a Daša. Tak jako slunečnice každým dnem otáčí se za sluncem, tak i já tu hlavu svou obracím jen za tebou. Tak jako karavany pouští jdou za tichou oázou, které klid svůj naleznou, jdu já stále za tebou. Bez ledovců jižní pol, Florencie je bez nebe, bez Vezuvu Neapol, to bych byla bez tebe. A jako slunečnice každým dnem otáčí se za sluncem, tak i já tu hlavu svou obracím jen za tebou. Vezuvu Neapol, to bych byla bez tebe. A jako slunečnice každým dnem otáčí se za sluncem, tak i já tu hlavu svou obracím jen za tebou. Dámy a pánové, milí posluchači, posloucháte tisící tobogan v přímém přenosu z pražské vyprodané Lucerny a tohle to byla Daša za doprovodu Moondance Orchestra Martina Kumžáka. Dašenko, děkujeme. Potěšila si mě krásně. Krása. Dámy a pánové, vy vidíte, že já mám v rukou další ruličku. Je to prosím vás ručně vyráběný papír, který stvrdí, že přijímáme do síně slámy dalšího obyvatele. Ten klíč k výběru byl vlastně celkem jednoduchý. Vy víte, že historie toboganu jde ruku v ruce s historií ankety Neviditelný herec, což jsou nejoblíbenější herci a herečky na vlnách Českého rozhlasu. A my jsme některé z těch vítězů pozvali. Jako první tedy vstoupí do síně slámy muž,
který má zajímavé postavení, protože vyhrál první ročník ankety v roce 97, kdy ještě nebyly dvě kategorie, čili se stal nejoblíbenějším mužem i ženou. To se málo kdy stává a navíc, pro mě je to velmi praktický host, protože on už Lucernu několikrát vyprodal, takže budu mámit i nějakou tu radu, jak vás až do 13. hodiny úspěšně bavit. Dámy a pánové, do síně slámy slavnostně vstupuje pan Miroslav Donutil. Hezké dobré dopoledne. Přebírá ruličku, svírá ji na prsou a tváří se, že to nečekal. Miroslav Donutil. Mirku, krásné, dobré dopoledne. Vítejte v Lucerně, tady je mikrofon. Já nevím, jestli začnete děkovnou řečí, většinou, když se někdo někam přijímá nebo něco dostane, tak se děkuje. Tak možná to můžeme tak jako zanechat, ne? Já bych především rád pozdravil všechny zde přítomné v Lucerně a taky u rozhlasových přijímačů. Pro jejich informaci mám na sobě sako a košili v modrém tónu, stejně tak boty, na kterých se mi právě rozvázala tkanička a obojí propojují černé kalhoty. Tolik na úvod. Já jsem zde v Lucerně nesmírně šťasten. Byl jsem tady poprvé v roce 1996, kdy jsme tady točili pro Českou televizi můj pořad poprvé. Čtyřikrát za sebou se to točilo, aby to bylo to nejlepší. A pak jsem se tady objevil po 10 letech znovu a mezi tím ještě v roce 1998. Řeknu vám, je to neuvěřitelný pocit. Já tady tenkrát stál a takhle se mě klepaly nohy, ale naštěstí to pod těma nohavicema nebylo vidět. Já měl takovou trému před těma tisícema lidí, kteří tady stáli, že i mikrofon jsem nemohl udržet. Takhle se mi to třáslo, pak jsem si ho musel dát do stojanu, tam to zafixovali a už to bylo v pořádku, ale dneska jim mám znovu tu trému. Dobrý den. Miroslav Donutil se právě zavazuje tkaničku na své semišové bodce. Mirku, vy jste naprosto přesně popsal pocity, které jsem tady měl před pár minutami. Já jsem si říkal, no tak dobře, Lucerna, zpěváci sní o tom vyprodat Lucernu, kolik kapel tady bylo, kolik zahraničních hvězd tady zpívalo, sál jako každý jiný. Ty kolena se mi klepaly taky. Máte nějaký recept, jak už jste si za to množství těch moderování tady zvyknul? Co si říkáte třeba? Poraďte mi něco, nemám ať se taky tak neklepu. Na to žádný recept, Aleši, není. Na to je prostě pouze odvaha. Zkusit to, jo? Prostě dokázat to. No, pojďte, drzej, jsem na to dost, jsem tady, ale co teď? No teď už nic, teď už dělejte, co umíte. To už je... Teď, jakmile vás sem jednou posadili, už s tím nic nenaděláte. Víte, ono vás to skličí i vzadu. Já jsem přišel tehdy poprvé do té šatny a tam byl otoman, který si pamatuju z dokumentárního filmu Vladimíra Sýse o návštěvě Louise Armstronga v Praze. Z toho otomanu trčelo péro. To tam bylo v době Eli Fitzgerald, která tady byla a tak. Dneska jsem se díval, už tam bohužel není, což mě mrzí, až kdyby mě řekli, tak jsem si ho určitě koupil. A dneska už by tam trčeli tři, ale... Jsme tady na oslavě tisícího toboganu. Miroslave, jak vy vzpomínáte na tobogany, tobogany s Tomášem Slámou? Vybaví se vám některý? Vy jste byl taky hodně častým hostem. Nevím, kolikrát to bylo, ale hostem u Tomáše jsem několikrát opravdu byl. To, že jsem získal cenu neviditelný herec, se dozvídám až teď, nebo si to nepamatuju. Ano, v roce 97, to je taková novinka. To je totiž takový titul, neviditelný herec, jo. Já nevím, jako, no, připadá mi to zvláštní, herec má být viditelný, ale tady v případě v rádiu je to asi na místě. Já si nespomínám, kolikrát jsem byl hostem v Tobogánu, je to možné, že tak třikrát, čtyřikrát, tak nějak... bych to se na mě tak díváte, ale já myslím, že Saša Weberová by se měla chopit mikrofonu, ta ví všechno. Saša ví. No hlavně Mirek byl hostem Tobogánu poprvé, když si přijel do Prahy, když do Národního divadla, začal si vystupovat ve Viole, tak vlastně a konto toho hned si byl prvním hostem a vím, že si říkal, tak protože Tomáš mě pozval, když jsem tady začínal v Praze, tak můžu přijít kdykoliv. Ano, to je pravda, to si pamatuju velmi dobře a bylo to od Tomáše hezký, že mě pozval a já jsem se s ním cítil velmi dobře, stejně jako se ovšem cítím teď s vámi, abych zase, jako je to krásný, tohle by si Tomáš nikdy netroufl do Lucerny. Já myslím, že jo, Sašo, vy jste vysílali z nejrůznějších míst. My jsme tady zatím měli Vinohradské divadlo, měli jsme Karlštejn, Lucernou jdeme dále, nevím, kde budeme dělat 2000, když to asi bude dělat už ten mladý s tou helmou. Strahov potom, no. Strahov ideální. Já myslím, že Tomáš to jenom nestihl, ale jinak bychom tady byli určitě. A hlavně myslím, že je tady. Hlavně myslím, že je tady. Dámy a pánové, do síně slámy právě vstoupil pan Miroslav Donutil. Gratulujeme ještě jednou a jsme rádi, že jste tu.
Dámy a pánové, milí posluchači, vy za malou chvíli uvidíte, že, a já to možná využiju té chvíli, protože Miroslav Donutil zvědavě rozbalil ten ruční papír, že bychom rovnou odtajnili, co tam je. Můžu poprosit? Samozřejmě tady píšou dvojka, což mě trošku naštvalo hned v začátku. Jako. To je dvojka Českého rozhlasu. Tak. Dne 17.1.2015 stvrzujeme slavnostně touto listinou, že vážený pán Miroslav Donutil u příležitosti tisícího tobogánu vstoupil do síně slámy za Český rozhlas dvojka zase. To je nějaký váš tam šéf teďka jako ta dvojka? Je dvojka, šéf je jednička, my jsme dvojka jako rozhlas, víte? Aha, a dvojka jmenuje se inženýr Miroslav Dittrich a za tým toboganu Aleš Cibulka. Nepotřebuje brýle, přečetl to bez nich. Miroslav Donutil v síni slámy. Jak právě uvidíte, Síň slámy je opravdu velmi vybraná společnost. Právě do ní vstoupí dáma, která je vítězkou ankety Neviditelný herec hned třikrát. Zvítězila v roce 1998, 2005 i 2010. Kratinká vzpomínka. Vy víte, že k toboganu patří i tobogan v pyžamu, což je vždycky první sobota v měsíci. A celé skoro tři roky byl vysílán přímo z našeho bytu, od nás z domova. A bylo naším zvykem, že vždycky den nebo dva předem jsem posílal SMSku tomu hostovi, co má rád k jídlu, abych připravil chlebíčky, vínečko nebo něco dobrého. Většinou chodily takové skromné odpovědi typu nedělej si starosti, nic nepotřebuju, nebo stačí obyčejná neperlivá voda. Ti, kteří byli drsnější, si řekli třeba o jednohubky. Této úžasné dámě jsem napsal den předem, byl večer před tím natáčením, co by si zdala. Přišla lakonická, skvostná odpověď, kterou mám dodnes schovanou. Dala bych si pstruha v nějaké netradiční úpravě. Dámy a pánové, paní Hana Maciuchová. Gratulace Polibky a i Haničce předávám ruční papír, na kterém je zavěšená ozdobička ze slámy. A Hanička Maciuchová se stává členem síně slámy. Přicházím pro mikrofon, bude děkovná řeč. Ano, ano, odložte si to, paní profesorko. Přeji vám všem téměř úžasné poledne, že jsem, kde jsi? Tady. V síni slámy mě dojímá. A zároveň Tomášovi a tobě chci vzdát hold. Vaší pohotovosti, vaší vtipnosti, vaší schopnosti klást otázky, z kterých jako si publikum může složit, že se něco může dozvědět, zároveň pobavit, závidím. Ale protože jsem v síni slámy, dovolte, abych přečetla posudek na Tomáše Slámu. Napsal ho Vladimír Komárek. Nezlobte se na mě, já nikdy v životě neměl možnost na někoho psát posudek. Dělali to vždycky jen lepší lidé, co nosili odznak. Popravdě řečeno, vlastně ani nevím, jaký má Tomáš Sláma poměr. Jestli vůbec kladný nebo ne. Já osobně mám k němu kladný. Je populární osobností, což se v Čechách dá dobře změřit na základě anonymních dopisů. Sláma jich musí mít celý pomyslný kufr. Anonymy se totiž nepíšou zbytečným lidem. Právě ti zbyteční, co jsou na světě jen kvůli stravě, ti píšou těm, kteří v životě něco udělali. Tomáš Sláma je něco jako encyklopedie našeho umění. Mám ho v podezření, že má dvě hlavy. Jednu, co stále nosí sebou, a ještě druhou na nápady. Je vlastně buditel, který neustále připomíná důležité kulturní věci, které se člověku ztrácejí při honbě za devalvovanou korunou. Tím nechci říct, že tato honba je nedůležitá. Chcete-li se dostat třeba na Pražské jaro, musíte prodat nejen psa, ale někdy i manželku. Existuje něco, čemu se říká umělecká kuchyně. Prostě podhoubí, které není omračující, ale kde to všechno vzniká. A o tom víme jen proto, že nám to dílem ukazuje Tomáš Sláma.
A to nemůže dělat každý, na to musíte mít právě tu encyklopedickou hlavu. Být umělcem a zároveň umět o tom něco říct. A pak ještě je důležité veřejné sdělovadlo, rozhlas, a my tam slámu slyšíme. Jsem mu vděčný, že vůbec je. Je na své parketě osamělý, byl. Teď už má následovníka. Aleše Cibulku. Ale aspoň je na něj vidět. Umí vybruslit z blbých dotazů. Někdy se sám potím při rozhlasovém přijímači, jak to dopadne, a krčím se, aby na mě nebylo vidět, i když s tou relací nemám nic společného. Nejvíc, jo, tak teď ještě to, jako jsem trochu... Jsou některé způsoby, to byla dramaturgie, promiňte, jsou některé způsoby, jak se potřebujeme seberealizovat. A tohle okénko pro veřejnost, které sláma umožňuje, je něco, na co se pořád těším. Ale abych končil, přál bych si, aby Tomáš Sláma nekončil. Zdar. Dámy a pánové, z knihy Nahoru a dolů toboganem četla čerstvá obyvatelka Síně slámy, paní Hana Maciuchová. Haničko, moc děkujeme. Ha, ruličky do ručky, mám tady další ruličku. A vypadá to, že Síň slámy bude mít další obyvatelku. To je dáma, která je velmi častým a velmi milým hostem toboganu. Je mi velkou ctí, že pravidelně přichází. A opět, když byla u nás doma, když jsme točili tobogan v pyžamu, tak najednou v jednu chvíli, protože přišla i se svým manželem, zdravím tě, Honzo, je tady v první řadě, tak řekla, že by si potřebovali odskočit. Nám bylo zvláštní, že si odskokují jako najednou oba dva, ale řekli jsme, jsou spolu 30 let spolu, asi si tak zvykli. Nicméně, za malou chvíli vyšli a stalo se něco, co se nestalo nikdy. V tom toboganu v pyžamu oba vyšli v takových velmi jemných, cudných nočních košilkách. Čili, dámy a pánové, mohu stvrdit, že ty nohy, díky kterým se před lety prý dostala do semaforu, furt stojí za to. Dámy a pánové, paní Eva Pilarová. Eva Pilarová, novou obyvatelkou Síně slámy, přichází se posadit. Evičko, tady je mikrofon a je tvůj. Co tomu říkáš? Ocenění už máš celou řadu, ale v Síni slámy tam si necelou minutku. Aleši, ani nevíš, jakou jsi mi udělal radost, protože já letos oslavím 55 let na scéně a dávala jsem si dohromady veškerá svoje ocenění, která jsem dostala, ať už to byly Zlatí slavíci nebo různé festivaly a tak podobně. A ať jsem počítala, jak jsem počítala, bylo jich 49 a mě bylo jasný, že tu 50. nedostanu a najednou. Dámy a pánové, 50. cena pro Evu Pilarovou, vstup do Síně slámy. To nás těší. Evičko, ty a tobogán. Bývala jsi asi velmi častým hostem. Ty vzpomínáš samozřejmě dobře i na Tomáše Slámu, protože tam jsi byla taky hodně často. Byla jsem tam hodně často, nevím přesně kolikrát, to si opravdu nepamatuju, ale na jeden ten tobogán si pamatuju velice dobře, protože tam jsem si začala v přímém přenosu tykat s Miroslavem Horníčkem. Vidíš to, krásná odměna. Těch toboganů opravdu byla celá řada. Možná, když se mikrofonu chopí Saša Weberová, vzpomeneš si na nějaký další? Já tě budu dneska dusit, jako tě Tomáš dusíval, ať se ti to holka vrátí po letech. Prosím tě, Alešku, uvědom si, že už léta postoupila a i u mě skleróza zaklepala na dveře, takže zase nechtějí přesná čísla. Navíc já si myslím, že to není podstatné. Hlavní je, že právě všichni, kdo tady jsou, byli, jak se říká, Tomášovi miláčci. Takže on je měl rád a mám takový pocit, že to bylo oboustranné a to je důležité. Krásně si z toho vybruslila. Hanička Maciuchová se chopí mikrofonu. Říká se, že přátelé jsou příbuzní, které si vybíráme sami. My jsme si se opravdu vybrali
s Tomášem. Krásně. A dá se říct, že jsem byla jeho módní guru. Fakt? Módní policie, protože on byl opravdu módeman. A vždycky, když jsem byla pozvaná do tobogánu, tak měl Tomáš nové sako a vždycky mě zatkl a musela jsem ho hodnotit. Haničko, promiň, co tomu říkáš dneska, co mám na sobě? Velmi dobře, děkuji, úžasný. Děkuji ti. Evičko. Si tady vyprávíme o tom s Miroslavem, jak se klepeme před vyprodanou Lucernou, protože přeci jenom je to svatostánek kultury, který toho zažil hodně. Ty jsi tady jako doma. Co se tobě vybaví, když jsi opět v pražské Lucerně? Koho jsi tady potkala, co jsi tady zažila? Tak jako doma tady určitě nejsem, ale poprvé jsem tady byla v roce 1961 s divadlem Semafor a na to vzpomínal i Karel Šíp, když někde vyprávěl o tom, když jsem zaspívala v písnici, že kočka není pes, o tom, že Armstrong není Rus takovým tím chraplákem, takže tady lítala saka nad hlavou. Tak to jsem měla velkou radost a tehdy jsem tu písničku musela opakovat a pak ještě jednou, takže vlastně poprvé v Lucerně a třikrát jsem zpívala za sebou píseň o tom, že kočka není pes. Nádhera. Pánové, připravme si saka. Evička bude zpívat, ale kterou písničku, já můžu mávat tím žaketem, kterou písničku vybereme dneska? Já teda budu škemrat za jednu, protože když jsi mluvila o tom Armstrongovi, to mi prosím tě ještě řekni, ty už to kolikrát vyprávěl, ale jaký to bylo se s ním setkat? Tady, kde to bylo? Přesně, to schodiště, ukaž mi ho. Rok 1965, poprvé jsem měla tu možnost se s ním setkat v šatně, byl úžasný, dal mi nádhernou fotku s věnováním. A pak jsem se s ním ještě setkala, a to už jsme si popovídali déle. To bylo v divadle Semafor, kam ho pozvali Jiří Suchý a Jiří Šlitr. Tam jsem dostala další fotku a tam bylo ještě hezčí věnování, protože já měla tu drzost, že jsem mu zaspívala. On byl tak laskav, že zatleskal a já jsem tam napodobovala ten jeho chraplák a on mi napsal "To Eva Pilarová, a big singer." Takovýhle lidi my máme v Síni slámy. No a já zpívám jednu skladbu, kterou měl v repertoáru a pokud ji někde zpívám, tak ji uvádím tak, že říkám, vzhledem k tomu, že jsme se znali a že jsme vlastně kolegové, tak si dovolím tu písničku napůl odspívat a napůl odchraptět. Velmi děkujeme. Dámy a pánové, milí posluchači, v přímém přenosu dvojky Českého rozhlasu, Mirku, to je ta dvojka, právě jak jste se ptal, dvojky Českého rozhlasu, právě je teď Moondance Orchestra Martina Kumžáka a společně s nimi paní Eva Pilarová. Jsem zpět, hle, já se vrátila a vím, že patřím k vám, Denny, jenom k vám. Lenny, teď jsem konečně tam, kam už dávno náleží. Život mě skřív, Eddie, chci žít líp, Freddy, je to málo nebo moc tohle to chtít vždyť. Vás doma, vy jste to jediné, co mám, dali už nechce nikdy odejít. Hello, dali, well, hello, dali, it's so nice to have you back where you belong. You're looking swell, dali, I can tell, dali, you're still growing, you're still coming, you're still going strong, I feel the tune sway for the band's playing one of your four favorite songs from way back home. So take prayer up, fellas, find an empty lap, fellas, darling, never go away again. Hello, Harry, well, hello, Louis. Jsem zpět, hle, já se vrátila a vím,
a pánové, milí posluchači. 50. ocenění pro Evu Pilarovou, Síň slámy, Mundens Orchestra Martina Kumžáka a Eva Pilarová. Eva Pilarová, živě tady u nás v tisícím tobogánu. To je tak krásný, když zpěvačka umí zpívat. To už se dneska hned tak nevidí. Krása. Dámy a pánové, pokračuje dál tisící přímý přenos toboganu a já teď uvedu další obyvatelku Síně slámy. Opět je to vítězka ankety Neviditelný herec a ta zvítězila v letech 2001 a 2003. Když byla před několika lety v toboganu, tak my jsme si dovolili takovou malou legraci a zodpověděli jsme velmi častou otázku, která přichází a ptáte se, jestli je mojí maminkou. Tenkrát jsme si mysleli, jak jsme vtipní, když jsme řekli, že ano, že je moje maminka a že mě měla ve 14. A mysleli jsme si, že tím jdeme od toho a všichni ten fór pochopí. Tak pro vás, kteří jste tomu věřili, je to fakt pravda. Dámy a pánové, Vilma Cibulková! Vilma Cibulková, mé přání, mamino, je to v rodině, pusu a glejt, právě teď si novou členkou Síně slámy. Krásné dopoledne. Mamča je rozrušená. Ano, ano. Alešek to bude tak často opakovat, až ho tobě to jednou bude líto, jednou budeš řvát, ne, prosím vás, to není moje matka. Ano, prosím vás, řvu, není to moje maminka tady u rozhlasového přijímače a teď ji zdravím. Vilma Cibulková je moje nevlastní matka. Je to starší sestra, ale to, co se tenkrát dělo, nebudeme to popisovat. Posaď se u nás, Vilma Cibulková, další obyvatelka Síně slámy. Mikrofon je před tebou a otázka na snadě. Jak ty vzpomínáš na tobogany a na Tomáše Slámu, který ten tobogan, kde jsi byla, se ti vybaví? Zaprvé, Alešku, to je tak nesmírné překvapení, protože já nevím, kdo to z vás věděl, já jsem to nevěděla, že vstoupíme do Síně slámy. Já to trošku tušil. To je obrovská čest, děkuji moc krát. Já si myslím, že poděkování Tomášovi úplně nejlepším a nejpůvabnějším způsobem za nás udělala Hanička Maciuchová. Já jsem vzadu poslouchala, skutečně chtělo se mi až plakat. Děkuji, Haničko. Vladimír Komárek. Ano, děkuji. Já jsem chtěla, že byste mi to potom postoupila. Děkuji. Nesmírná čest. Já jsem, víš, jak jsem přepočítala, kolikrát jsem u Tomáše byla na toboganu? Povídej, počítej, to i Saša bude překvapená, no, ona už si tady, nic nepamatuje. Ano, my jsme chtěli hledat nějaký ten seznam, ale tady vzadu jsem začala počítat. Doma mám Tomášovu televizi, Tomášovo rádio, byla tam jedna Tomášova dovolená a Tomášova křišťálová váza. Takže jsem u Tomáše byla čtyřikrát. Vždycky v souvislosti s Neviditelným hercem. Proměnila jsem tedy vítězství dvakrát, a to je ta televize a ten zahraniční zájezd. Já teď se teda zeptám, jako to je nějaká nová tradice. Tomáš rozdával svoje věci z domova, nebo proč jako se zbavoval starých věcí? My to dáváme do svozu normálně. Já to budu dávat hostům taky, nebo? Ano, já si dovolím jim takhle důvěrně říkat těm cenám. Jo. Samozřejmě, že nesmírně děkuji i vám, posluchačům, protože nebýt vás, tak by vlastně ty ceny proměněný nebyly. To je pravda. Bych neměla televizi, neměla rádio, neměla tu dovolenou, ani tu vázu. A tím nenápadně naznačen, že příště k tomu přijetí ze Síně slámy bychom měli koupit nějakou elektroniku, ale tak řeknu v Českém rozhlasu, tím vysvětlím, že se třeba zvýší koncesionářské poplatky, aby bylo na elektroniku pro Neviditelné herce. Saša Vebrová se chopila mikrofonu, vzpomněla si, ale zase ho odložila. Ne. Myšlenka je pryč, nebo si ji udržela? Ne, já jsem jenom chtěla říct, že Tomáš Sláma rozdával dárky, ovšem ne, tak to objemné. Tedy je pravda, že on například hrozně se mu líbily miniatury knížeček, takže mnoho našich hostů mám
Přesně, že? Ano, vždycky jsme dostali dáreček. Ano, ano, takže Tomáš si na to potrpěl, nakonec zavedl i tu tradici bramborového salátu, kterou si převzal ano. krásně, takže on v podstatě byl vděčný každému diváku a každému hostu za to, že byli tak hodní a přišli. Já bych se taky rozdal, zatím nikdo nic nedostal, ale tak jako vezmu si to k srdci. Teď mě tak jako napadá, když se dívám, tak zpěváci na Lucernu jsou asi zvyklí, ale Vilmo, maminko, nepravá, Haničko, teď se dívám na tebe, Miroslava jsem se ptal, co s vámi dělá pražská Lucerna? Je i pro vás, pro herce, takovým svatostánkem, nebo pro vás je to, já nevím, Národní, Vinohrady a je to místo, kde se roztřesete jinde, Vilmo? Jak to vnímáš tady? Tady asi divadlo běžně se nehraje, že jo? Mě mrzí, že tam svítí ty světla, protože já upřímně řečeno jsem, když se mě přivítal, tady stála poprvé. A z tohoto úhlu jsem ji nikdy neviděla, takže až světla zhasnou... Můžem, pardon, poprosit jenom pro Vilmu Cibulkovou, mohlo by se rozsvítit teď v pražské Lucerně, aby Vilma viděla, kolik je vás tady? Je vás rovných 1200! To je lidu, co? Ten pocit. Děkuji vám. Je to krásné, když je plná. Všímáš se, jak a jsem je krásné, se když je plná tebe. V toboganu. Že jo? No. To nemá hned tak někdo. Ano. Jsou zpěváci, kteří mají poloprázdno. Chce si to ještě někdo zkusit a postavit se? Hanička už to viděla. Haničko, jak to máš ty? Kde je tvůj svatostánek? Jsou to Vinohrady? Je to Národní? Kde tobě se roztřesou se ti ještě někde vůbec kolena? Ne. Ale já jsem těkavá, já jsem těkavá. Já obdivuji to místo, obzvlášť, když je takhle zaplněné milými, vstřícnými lidmi. Ale jakože by se mi roztřásla kolena, ne. Ne, ne, ne. Ale možná, že už jsem tak skorodovaná. Ne. Pozor, přímý přenos pokračuje, třeba se ti ještě roztřesou. Ano, dámy a pánové, přicházím pro další ruličku. Teď mě vlastně napadá, mě to vůbec nedošlo. Já jsem ti řekl, paní profesorko, ale vy dvě jste švagroví a ty máš být ve vězení. Ano, oni mě pustili na chvíli. Ano, ano, Vilmo, prosím. Do Lucerny. To byla jenom taková moje vsuvka pro diváky seriálu Ulice. Tak, beru do ruky další ruličku. Postupujeme dál, proto vlastně to pořadí, ve kterém zvu hosty. Dorazí muž, který se stal hned dvakrát vítězem ankety Neviditelný herec, a to v roce 2011 a vlastně toho posledního ročníku v roce 2014. Velmi, já nevím, co bych o něm řekl, prostě přichází Luděk Munzar. Tady jsou všechna slova zbytečná, prostě stačí to jméno. Luďku, je mi velkou ctí a za celý tým tobogánu blahopřeji a vítejte v síni slámy. Rulička je vaše a podívejte se, obyvatelé vás vítají. Já jsem to viděl. Nevím, co s tím mám dělat. To si doma někam na zeď zarámovat bych tak jako ideálně. Teď myslím, že vůbec jako první věc posadit se. Vedle Miroslava Donutila, Vilmu Cibulkovou. Oni už jsou nějakou chvíli v síni slámy, tak vám řeknou, jak to tam vypadá. Děkuju pěkně. To jsi mi dal dobrý průvodce. A hned se budu ptát dál. Dámy a pánové, Luděk Munzar usedá do síně slámy. Tady je mikrofon. Luďku, no a samozřejmě i na vás budu mámit vzpomínku na vaše návštěvy v toboganech na Tomáše Slámu. Co vám se vybaví při té dnešní tisícovce? No tak já si žádnou kroniku nedělám ani statistiku, takže těch tobogánů s Tomášem bylo víc. A jak to bývá, některý podařený, některý méně podařený, ale vždycky mě tam bylo dobře. Protože se setkáte s divákama, který nevidíte. Vy myslíte, že s tím něco sleduju, jo? Ne, vůbec já ne. Tím... Mně se to líbí, to je ta výhoda, protože vy jako herci nemůžete najednou vystoupit z role a říct, jo, paní, vy jste sympatická v druhý řadě a dětku neklimbej, nebo jo, jako to si nemůžete dovolit, to my v toboganu můžeme.
Podívejte se, když jsem dostal poprvé tenhle ten nádherný titul, to si na to vzpomínáte, já jsem opravdu nevěděl, o co jde, já jsem tam přišel a myslel jsem, že tam bude David Copperfield. Že zkrátka zmizím a budu neviditelný, tak jsem se ptal pana Cibulky, jestli mají připravený nějaký šál nebo něco takového, kde odejdu, aby lidi byli překvapeni, že jsem se znova objevil. A ono to byl tenhle ten titul, který si strašně vážím. A máte, jak jsem říkal, hned dvakrát a ještě k tomu Syn slámy. On si to někdo špatně vysvětlil, že neviditelný herec je ocenění pro herce, který by radši neměli být ani vidět, ale to by bylo taky adeptů hodně. Ale Luďku, co tady v pražské Lucerně, která je po střechu plná, zažíváte vy? Vy jste zvyklí na plné Národní divadlo, na plná další divadla, ale teď najednou ta Lucerna. Co to s váma dělá? Tady jsou třeba lidé, kterým se ani noha nepodlobí, že Haničko? No, co to se mnou dělá? Sedím, jak vidíte. Spíš je to naležení, ale já tady nejsem poprvé, já jsem tady byl dávno, kdy ještě možná vy jste nebyl na světě. Ale to by byla dlouhá historka a měl jsem obrovský úspěch. Protože jsem třikrát řekl nahlas ano. A oni mysleli, že tahle kravina je secvičená, tak lidi strašně tleskali, protože já jsem zapomněl, že přede mnou už pracovalo takových 10-20 komíků českých, to byl večírek Československého rozhlasu. A já jsem šel na setkání s technikama, s pracovníkama a ten šofér mě dovez sem a tady čekala jedna slečna, říká, pojďte, máte za chvilku vystoupení. Říkám, to je omyl, já jdu na Mikulášskou do rozhlasu, no ano, ale to se natáčí. A tady stál pan doktor Pixa, který ho možná starší pamatujete, tenkrát si říkal ještě konferenciér, ne moderátor. Mě zavolal takhle zezadu a povídá mě, pane Munzar, vy jste nejmladší člen činohry Národního divadla. Jak řekl Národní divadlo, tak se to ve mně probudilo, že mám ukázat, že umím mluvit. Tak jsem řekl, ano. Ze mě nevyšel hlas, to byla tkanička od bod. A přemýšlel jsem, kdy jede první rychlík do Hradce a odtamtať pěšky, že už dojdu k mamince domů. Ale pan doktor Pixas mě takhle podržel, když jsem se kácel a řekl mě, o vás je známo, jak si to pamatuju, o vás je známo, že se zajímáte o sport, dokonce i sport aktivně provozujete. Já pan doprčí z Národní divadlo, herec ještě sportsmen, tak teď Munzar zařve, ale cver na síle, ne? A ze mě vyšlo, ano. Pak se mě zeptal ještě na něco. To už si nepamatuju, jenom si pamatuju, jak jsem po těch schodech spadnul dolů. A tam bylo ticho. Tam byli všichni ti komici, kteří slyšeli jen pana doktora Pixu, mě nikdo neznal a ještě mi neslyšeli, co tam ten kluk dělal a Lucerna řvala smíchy. A byl jsem nešťastný a přišla taková hezká slečna, říká, pane Muzar, kdybyste se nám mohl tady podepsat, pan, prosím, to je rozsudek smrti, no, ne, to, aby jsme vám mohli vyplatit honorář. Já jsem říkal, já jsem spíš myslel, že mi řeknete, co jsem dlužnej za tohleto. A takhle se s ní dohaduju a tenkrát slavný, já jsem uměl rád, pak jsme se byli se s kamarádi, slavný komik Jaroslav Štercl, to tak poslouchal, šel kolem mě, pohádal, no víš kamaráde, hej, gusťáko, to není dělat, no, namazat si hubu na černo a škrtit z demonu. To patří Jarouškovi nahoru. Dělat lidem srandu, to je fuška. Já jsem si na něj mnohokrát vzpomněl, ač jsem srandu na rozdíl od pana Donutila nedělal, protože to neumím, ale věděl jsem jednu věc, a tu vím i teďka, těsně před hrobem, že herec musí přijít a odejít. A to mezi tím, že se nějak podá. Dámy a pánové, milí posluchači, to byl první díl nového rozhlasového pořadu Luděk Munzar v Lucerně. A já musím říct, že jsem si tuhle chvíli a tuhle nádhernou historku užíval hned dvakrát, a to z toho důvodu, že vidím na hodiny. 12 hodin a 4 minuty,
Takže mě se plní sen. Představte si, po třetí v novodobé historii rozhlasu byly zrušeny polední zprávy. A kdo si pustil polední zprávy, slyšel veselou historku Luďka Munzara. A tak by to mělo být, já bych to fixoval. Načkazit náladu našim posluchačům, to byly polední zprávy. Obracím se na kapelu Moondance Orchestra. Vám se tady líbí, co? Je tady legrace, nic nemusíte dělat? Ne. Do práce, ano. Moondance Orchestra, Sucho? My vám přineseme něco. Co pijete? Sucho je tady. No to víte. Až do jedný bude, pak půjdem. Tak kdo pak teď na řadu? Co třeba taková Naďa Veperová? Naděnko, hezké, dobré. Teď už odpoledne. Hezký den. Krásné dopoledne všem. Co to bude za písničku? Co jste si pro nás připravila vy? Já jsem si připravila písničku Route 66, protože je to zaprvé legendární píseň. Je o legendární cestě napříč Amerikou a jako první naspíval legendární zpěvák Nat King Cole a já myslím, že Tobogán je v tuto chvíli už taky trošku jako legendární pořad, tak si myslím, že se to pojí. Děkujeme. Dámy a pánové, Moondance Orchestra a Naďa Veperová. Moondance Orchestra Martina Kumžáka, Naďa Veperová a my moc děkujeme za tuhletu legendární písničku. Dámy a pánové, milí posluchači, druhou hodinou pokračuje přímý přenos tisícího toboganu, samozřejmě na vlnách Dvojky Českého rozhlasu a já vám musím říct, že ten pohled do vyprodané Lucerny je nádherný. Ale teď se malinko připojím k vám, je nás 1201. Podívejte se na jeviště, když to vezmu zprava, sourozenci Tomáše Slámy, Saša Vebrová, Ivan Ressler, Eva Pilarová, Hanička Maciuchová, Miroslav Donutil, Luděk Munzar, Vilma Cibulková. To je splněný sen moderátora. O vás se mi bude zdát. Jak to vypadá od vás ze spoda? Od vás z balkónu. Dobrý. Tamhle paní mi mává, zdravím vás. Dárky nechte v šatně. Pokračujeme dál. Já beru do ruky další ruličku. Aby to bylo vyrovnané, co třeba opět nějakou dámu, ta bude právě teď sedět vedle mě, tak kdo by se tak hodil vedle pana Slámy? No, já myslím, že naprosto ideální
bude dáma, která je častým hostem toboganu, a to je nám velkou ctí. Má vlastně blízko, nebo měla k Tomášovi, vlastně i k Vladimíru Komárkovi, pokud vím, a je to další čestná obyvatelka Síně Slámy. Dámy a pánové, Lucie Bílá! Lucie Bílá, celá v černém. Lucinko, gratuluji. A tady je rulička. Vítejte. Vítejte v Síni Slámy, nová obyvatelka. Staří obyvatelé, už zaběhlí obyvatelé vás zdraví. Lucie Bílá. To jsem já, no. Ano. Co tomu říkáte? Vy už těch cen taky máte plno, ale v Síni Slámy ještě nejste. Mám doma spoustu zajímavostí. Loni jsem taky pár přijela, ale teda tady to si dám do svýho místa moc ráda. Ale hlavně já musím poděkovat. Tohle je krásná věc. Ale já si dnešní den tak užívám. Já všechny poslouchala. Teď tady vidím lidi, který miluju a který já nepotkávám. A takže děkuji moc za pozvání. Takže i bez tady toho bych byla tady moc ráda, Alešku. Děkujeme. My jsme rádi, že jste dorazila. Posaďte se do Síně Slámy. Já tady teda zatím jenom přicmrdávám, jo, ale Lucie Bílá se posadila elegantním způsobem do Síně Slámy. Lucinko, otázka, kterou tady pokládám od začátku, je ve vašem případě asi zbytečná. Co vy říkáte tomu pohledu na vyprodanou Lucernu? Co to znamená pro zpěváky? Teď máte ty velký sportovní haly a ledový stadiony. Je ta Lucerna i dneska v tom 21. století pořád něčím jiná? Je, určitě. Pořád jsou tady stejný šatny už asi 100 let. Ale mě to nevadí, já mám Lucernu moc ráda a potřeba bych víc vidět, jestli tady je fakt plno, ale myslím, že asi jo. Rozsvítěte mi, jednou, my děkuji, to máme děkuji, ano. Ano, je tady opravdu plno. Ne, to, ani si nesedejte, hele, tohle se mi moc líbí. Miroslave, teď od vás jsem se naučil, ano, přijít odejít od pana Munzara, od vás taky. Jak tak jako vtrhnete? Mně se vždycky líbí, když přijdete na ten svůj koncert a hned první větou prostě dostanete všechny ty diváky, mi se řeknou, jo, Bíla, co bych tak měl udělat jako? No, já vždycky potřebuji vědět, kolik je v sále mužů, to je totiž základ, jo, protože... To já taky. Takže... Až sem to máme podobný, co dál? No... protože jsou pro nás muži motivace. Ano. Takže zjistíme to tak. Vidím, že jdu dobrou cestou. Budu mít Slavíka. A zjistím to vždycky tak, že řeknu, pánové, prosím vás, ale opravdu to myslím vážně, pánové, prosím vás, zařvěte teď. No, tak něco. Ale jsem to myslela vážně, neříkejte mi, že tady jsou samý ženský. Oni na vás koukají, jak nazývení. Ani hoří. Kluci, opravdu, všichni tři, co jste tady. Počkej, moment. Říkte si to sama. Pánové, prosím vás, můžete zařvat? No a Alešku, teď vám něco ukážu. Holky, pojďte jim to ukázat! No. A je to všude stejný. To je dobrý! Jsou tady nějaký zvířátka? Tady. Hele, já jsem... Pomalu se do toho dostávám, to je dobrý. Lusko, když už jsme v takové té poradně, tréma, jak to udělat? Já mám i teď. Fakt jo? No. Já jsem si říkal, že vy už nemůžete mít. Já naopak, čím jsem starší, tím je to horší. Je to víc zodpovědnosti asi, nebo obav, že mi na to přijdou, že fakt nic jako... Jako směsice nedokonalostí asi je na mě krásná, zajímavá. Už, a taky nemáte pas, to už jsem říkal Daše dneska. Jo, já mám pas. No ne, já jsem říkal nohy a pak hned prsa u vás ještě... To mi připomnělo, když jsem jednou chtěla vzít svýho syna do zahraničí, říkám, hele, tady jsou kusek hranice, ale nemůžeme, nemáme s sebou tvůj pas. A on říká, já se budu pevně držet. No, tak mě chytrej po mně, takže... Ne, ta tréma mě opravdu zajímá. Vy jste... Já mám strašnou trému. A co děláte před vystoupením? No, vyprodaná hala, vyprodaná Lucerna, co děláte ráno? Ráno? Jo. No to je ráno ještě nic, to mám jako pocit, dneska to nepřijde. Jako ráno ještě dobrý, jo? No ráno dobrý, ale pak jak se blíží ta hodina toho, když jdu před ty lidi, tak najednou je to takový jako pocit, ale tréma je důležitá, protože člověk je takový pozornější, jako a tak pokornější a přichází s úctou k těm lidem. A já se klepuji teď. Já koukám, nerozumíš, jako, já vím, že budu zpívat jenom jednu písničku. Budeme se držet. Budeme se klepat oba. Hele, já totiž... Jestli jste dali prachy, abyste se koukali, jak se klepu s Bílou v Lucerně. No, ale tak...
Když mám jenom jednu písničku za celou tu dobu, co, a teď ji zvorám, rozumím, a nemám prostě žádnou možnost opravné zkoušky, ano. Na těch dvouhodinových koncertech je to fajn, tam vždycky to nějak okecám. Já vás uklidním, je to přímý rozhlasový přenos v tuto chvíli. To jsi mi neřek, no, vážně? Několik set tisíc lidí posluchačů, čili to poslouchá celá Česká republika, takže já myslím, mě mrzí, že to nevidíte, že dnešní tuning se mi poved, fakt, to už není líčení. To už je jako... Krásný. Už se na mě nadřou. Ne, poznávám vás, ale můžeme... I zblízka. Lucinko, můžeme poprosit o jednu toboganovou písničku k té tisícovce jako přání. Co jste vybrala vy? Já jsem vybrala teďko tu nejhodnotnější podle mě věc, kterou za celou svou kariéru snad mám. Je to krásný šanzonek, který napsal Petr Malásek a Pavel Vrba, nádhernou báseň. A je to o malíři a je to strašně hezká věc. Není to moc rozchechtaný, ne. Ale to k tomu patří. Jako. Člověk se musí smát a pak se musí pláknout. No, on to zdraví, oboje. Oboje do života patří. Jdem si pláknout. Dámy a pánové, v tuto chvíli přichází Petr Malásek. Petře, ahoj, hezké dobré dopoledne. A v přímém přenosu dvojky Českého rozhlasu ve vyprodané Lucerně vám zpívá Lucie Bílá. Pak zval to slovo ty a přitom padal na zem. Svý barvy rozmíchal, jak kuchta noblová. Sám skoro nedýchal, když štětcem čaroval. Já viděla ho být zlej a psem nehorázně. Pak chtěl oči skrýt, ty oči plný bázně. Měl šaty z manžestru a přitom hodně praný. On ptal se na sestru, však sám měl oči pany. Byl krásný jako Bůh a zlomený svým stezkem, on žil svůj divnej kruh, když to byl sám byl bleskem a šutr rozbíjel, jak vlašský ořechy, sám kránu dopíjel, svý láhve útěchy a se mnou dítě měl, však na to neměl prachy a zimou. Když se chvěl, tak ve očích měl safír. Já věděla, když skoná, že přijde určitě ta jeho sláva po nás. Za všechno prožité, ta jeho sláva po nás. Za všechno prožité. On krutý roky žil a dneska prej je slavnej. I mě čas poškodil a jsem tak trochu na dně. On po 30 schlad a nedotknul se vody. Dost možná měl mě rád a jmenoval se Mody. A jmenoval se Mody. A jmenoval se Mody. Lucie Bílá, Petr Malásek.
živě na dvojce Českého rozhlasu v přímém přenosu tisícího toboganu z vyprodané pražské Lucerny. Lucie Bílá, Petr Mlásek. Tak, posaďte se u nás. Lucinka už má svoji ruličku. Peťo, aby ti to nebylo líto, i ty vstupuješ do sítě slámy. Petr Mlásek. Sítě dobrá, to budu fixovat a tvrdit, že jsem si to připravil jako vtip, který vyšel. Dámy a pánové, teď jsme si, jak jsme říkali, malinko plákli. Teď se zase možná trošičku zasmějeme. Přijde totiž mladý muž, pozor, ten je tak mladý, že je ještě mladší než já. Což už dneska nějaký není problém, ale je mladý a díky němu dorazí právě teď do tisícího toboganu celá řada dalších gratulantů. Já jsem mu nechal naprosto volnou ruku, tak uvidíme, co předvede. A když se vám to bude líbit, i on vstoupí do síně slámy. Dámy a pánové, pan Petr Jablonský. Nech tu ruličku na té židli až podle toho, co předvedeš. Petr Jablonský. Dámy a pánové, krásné dobré poledne vám všem, zejména vám, pane Cibulko, vám všem, kteří tady sedíte. Mám velikou radost, že mne pan Cibulka pozval na vysílání tisícího tobogánu, což je pořad, se kterým mám jednu věc společnou, jo, jestli pak víte jakou. Netušíme, pane prezidente. Já také jen tak neskončím, jo? A vidím, že i lid si to žádá, jo? No, každopádně si myslím, že dneska máme plné právo, pane Cibulko, já i vy všichni, si způsobit co nejdéle trvající virózu. A pro tento okamžik jsem si dovolil přinést i lahev. Teď je jen otázka, kde ji naplním. Jo? Takže dnes bohužel nedojde opět na to, že bych poslechl své lékařské koncilium, které mi vždy radilo, že když mám chuť na panáka, tak si vždycky mám dát raději třeba jablko. Ale uznejte, kde mám denně sebrat 60 jablek. Takže oslavovat, ale samozřejmě s mírou. Také se mi jednou stalo, že jsem takhle oslavoval, to je taková soukromá informace, jo. Tak jsem se takto vracel z jedné oslavy a najednou se proti mně prudce zvedl chodník, jo. A praštil mne, no, přímo do pasy, jo. A víte, co to znamená pasy, pane redaktore? Ale to bych tady nerad rozváděl. Takže já jdu na panáka a teď bych poprosil, mám tady svého kolegu Václava. Vy ho jistě znáte, je to můj předchůdce a chtěl by taky panu Cibulkovi pogratulovat. A já se vzdaluji. Naschledanou, Václave, je to tvoje. No děkuji, takže vážení přátelé, krásné dobré poledne. Já jsem teď trošku zmatený, protože já jsem myslel, že budu vystupovat jako první. Čili standardně, ale já samozřejmě chápu, že již nejsem prezidentem republiky. Bohužel. Bohužel pro vás, ale to neznamená, pane Cibulko, že mě nepozvete do tobogánu.
Ano, já jsem, přátelé, nikdy nebyl pozván do tobogánu. Já ale vím, čím to je. Já vím, čím se to stalo. Tak jako ve většině jiných případů, může za to Havel. No ne, protože víte, vy, kteří posloucháte tobogán, že pan Havel i se svou manželkou Dagmar byli pečení, vaření v tobogánu. Já nic, ale na druhou stranu je pravda, že tisící vysílání pořadu, to už je i na mojí rozlišovací úroveň slušné. A mimochodem, Lívie vás má velice ráda, pane Cibulko. Zrovna nedávno mne probudila uprostřed poledne. No ne, já jsem se vrátil pozdě večer z přednášky a povídá Václavem, já si půjdu poslechnout Cibulku, víš, jak ho mám ráda. No, já říkám, a kvůli tomu mě budíš teď právě z mého drahocenného spánku. A ona říká, no tak já jenom, abys mi tady držel místo, než se vrátím. Ale to sem nepatří. Takže, pane Cibulko, já vás beru na milost a pro příště se zvu sám. No ne, ale teď se tady dělá ten prázdný a falešný kníže. To snad není pravda. Vážení přátelé, já vám přeji dobré poledne všem u rozhlasových přijímačů i vám tady v Lucerně, dámy a pánové, přijel jsem ze Sněmovní ulice. Cesta byla dlouhá a náročná. Cože? Já špatně slyším, to je jedno. Se smějete, dámy a pánové, ale přece jenom jsem taky starší člověk, mám na to nárok, abych tady řekl takový bonmot, vážení přátelé. Starší má 5P. To máte pleš, protézu, prostatu, penzi. A co bylo to pátý? Jo, paměť v prdeli. A já si myslím, že to je pravdou krásné, že ačkoliv je tobogán vlastně starý, tak je vlastně mladý, čili něco jako já. A proto bych se chtěl připojit ke gratulaci panu Cibulkovi za nás, za politiky. A doufám, že si i nás, Aleši, budete možná i do toho vašeho tobogánu zvát. Co? Už se na to těším. Dámy a pánové, pan Petr Jablonský. No nesedej si, Péťo, teď budeš právě sklízet plody své práce. Já myslím, že tobogán z politiky. Přišli byste? Ne, tak, no, tak, dobře, ale dál budeme pokračovat v umělcích a těch, kteří mají co povědět. Péťo, prosím tě, než ti předám tuhletu ruličku, jako glejt, že i ty vstupuješ ve svém raném brzkém věku do síně slámy, protože si to zasloužíš, prozrať mi. Plná pražská Lucerna, už tady někdy byl, klepeš se jako my, nebo s váma mladejma to nic nedělá jako s Haničkou? Já už jsem tady byl v Lucerně, ale tady nahoře ne. Takže... Ale musím říct, že je to pro mě velká čest tady v Lucerně od tebe a já jsem ještě vlastně nikdy nic nedostal, rozumíš, žádný ocenění, takže to je prostě úžasný. No já jsem to nečekal, jako že tady vedle takovýhle společnosti vybraný tady budu takhle sedět a ještě převezmu. Jako to úžasný, takže moc krát děkuju. My jsme původně nechtěli, ale bylo nám blbý ti to taky nedat, takže... tak už mi to radši dej. Účel světí prostředky, Petr Jablonský, tady děkuju, u nás. Děkuju moc. V síni slámy. Děkujeme a já se obracím na naše nádherné hosty. Teď mě napadá, v tuhletu chvíli pozval jsem většinu hostů, vidíte, že všechna místa jsou obsazena. Já už jsem někde vyprávěl, že můj černý sen, moje moderátorská hrůza je ta, že skončí tobogán
a já v divadle u hasičů, odkud vysíláme, je potlesk, rozloučíme se a já přijdu do zákulisí do té šatny, tam stojí host a řekne, a kdy už půjdu já? Z toho mám hru a já mu musím říct, že jsem na něj zapomněl. V tuhle chvíli jsou tady všichni a zajímá mě, mikrofony máte u sebe, co vaše, řekl bych, hrozivé sny. Evičko, máš ty něco takového jako zpěvačka, z čeho máš hrůzu, zapomenutý text, nebo že si přišlápneš šaty, máš z něčeho takový strach jako já? Stojím na jevišti, nevím, co tam mám dělat, co mám zpívat, co to je za mnou za kapelu, neznám text, nevím nic. Teda jenom ve snech, pozor. Teď vyprávíš historku, nebo toho se bojíš? To se ti nestalo ještě. Ne, toho se bojím, no tak doufám, že to nenastane zatím, aspoň teď, teda hned. Ne. Hanička Maciuchová, Haničko, máš ty, co by herečka, nějakou takovouhle hrůzu? Je to podobné, že bych byla vyštvaná na jeviště a vůbec nevěděla, co tam mám dělat. A byli by tam diváci, kteří by očekávali, kteří by věděli, na co přišli, no tak to je drastika. Ano, to jsou ty nejhorší sny herecký. Čili se ti to opravdu i zdává, že tam ano, stojíš a nic? To se mi zdálo. Ano. A probudíš se nebo začneš něco? No, probudím se spocená. To je ta lepší varianta. Jednou, až to bude ve skutečnosti, už se neprobudíš, víš to už... No, tak to bych nechtěla. To je satisfakce pro mě, že máte taky svoje hrůzy. Miroslave, co vy? A ať jako moderátor, a nebo jako herec, přicházíte, já nevím, kolikátá stá repríza a nic, nebo co děsí vás? Mně se jedna hrůza stala a už bych nechtěl, aby se mi to opakovalo. Mně se ztratila aktovka, to by ještě samo o sobě nebylo nic tak závažného, ale v ní bylo všechno a taky diář. A v tom diáři bylo úplně všechno. A to snad většina z nás tady ví, co to znamená, když se ztratí diář a tam je úplně všechno. Já jsem se postupem času dopracoval k tomu, že jsem si doplnil ty informace, které chyběly v tom nově koupeném diáři. Nicméně jel jsem na představení do Jilemnice a volá sekretářka z Národního divadla. Kde jsi, Mirku? Já říkám, kousek od Jilemnice, je tady náledí a strašně to klouže. To si ale děláš legraci, viď? A říkám, ne, nedělám, je to fakt hrozný. Za půl hodiny hraješ v Národním divadle Naše furianty. V tu chvíli se svetr, který jsem měl na sobě, protože to byla jediná informace, kterou jsem si tam nestačil doplnit, proměnil v hadr. Já jsem netušil, že lze dosáhnout toho, že ten svetr bude úplně mokrý. Já jsem říkal, co mám udělat? Ona říká, za jak dlouho bys byl zpátky? Říkám, asi tak v 9. No tak to je zbytečný, jeď do té Jilemnice, ať nemáš ty průšvihy 2. Tam jsem slušně pozdravil, řekl jsem, vážení přátelé, já nevím, jak dnešní představení bude vypadat, ale já touto dobou hraju v Národním divadle. A tam vstala paní a říká, mně to bylo divné, protože naši na vás dneska jeli do Národního. Tak ta mě nepomohla. Pak jsem se dozvěděl od Saši Hoškové, že všechno zařídila a že za mne to přečetl kolega Postránecký, který to vzal. Já jsem mu přivezl 2 drahé lahve, on je odmítl a řekl mě, tady máš takový papír, prosím tě, kolegové byli neskutečně rádi, že se to takhle všechno podařilo. Já jsem byl taky rád, oni potom měli chuť někde posedět, tak jsem je pozval naproti do té luxusní restaurace. Tady máš účet a oni dost pili takový vybraný pití, nikdy to nedělají, ale ten večer prostě pili hodně a potom nevím proč, ale taky neznám tuhle variantu, všichni jeli taxíkama domů, takže tady máš druhý účet a třetí účet mě vystavil šéf činohry, který mě dal dosti vysokou pokutu s omluvou, že jinak žádný průser jsem do té doby neudělal. Takže moje památka na tento den je výplatní páska se znamenkem minus. Ano, muž, který dokáže být na 2 místech na jednou, Miroslav Donutil. Ale je teda pravda, a to je fakt, jak jste mluvil o té zapomenuté aktovce, mezi další velmi časté hosty patřili třeba Jiřinka Jirásková, dívám se na Lucii Bílou. Dokonce, když byla Lucka hostem, vyběhla i ve svém kostýmu z Vinohradského divadla, aby alespoň stručně pozdravila. A bylo nám velkou ctí, že opravdu hned 3x nás navštívil Václav Havel s paní Dagmar. A vzpomínám si, že jednou jsme vysílali, nebo začínali jsme,
A pan prezident byl velmi nervózní, ale opravdu hodně nervózní. A já jsem si říkal, aha, tak co tady budeme tu hodinu dělat, co se stalo? A on říkal, víte, já jsem si v dělostřelecké zapomněl aktovku, já tady nemám svoji aktovku. A všichni mu říkali, a na co ji potřebujete, na co tady, já tam mám doklady. Já jsem říkal, a proč doklady? On říkal, já tady nemám s sebou svůj občanský průkaz. A já jsem říkal, proč potřebuje Václav Havel občanský průkaz? Neměl ho, odjel řidič, a teprve, když přijel a přivezl tu aktovku, pan prezident byl v klidu a byl v tom tobogánu skvostný, možná si vzpomenete, tenkrát i předčítal svoje odcházení. Tolik Černá můra další. Pan Luděk Munzar, Luďku, máte vy nějaké herecké černé můry, nebo už vás opustili? Já už teďka nehraju, tak už žádný sny nemám těžký, ale to pozná každý herec. To, že mě vypadne text, to je jednoduchý, to vám buď to někdo pomůže, nebo to skočíte. Ale já teďka dělám jenom rádio, takže vím, že když text nechám, takže mají v režii, já to přečtu, ještě číst umím, takže tyhle sny nemám. Ale mám za sebou spoustu historek, kdy jsem přišel pozdě do představení. Já jsem si jednou myslel, že nehraju, a protože jsem furt sportoval, tak jsem měl tenkrát závodní kolo, tak jsem si vyjel na kole. A objel jsem to Velvary přes Kralupy a zase takhle zpátky. A jedu dolů Heidrichovou zatáčkou. A tam jel Spartak a tam byly nějaké tři holčičky v tom a takhle na mě zamávali. Najednou v to hlavě cvaklo, pam, do prčice já hraju. A teď jsem neměl 25, nic. To jako na telefon, abych zavolal do vrátnice, že o sobě vím. A furt jsem pochyboval, jestli jo nebo ne, čili Hamlet říká být či nebýt. Já říkám, hraju, nehraju, ale přidal jsem a jel jsem na tom kole jako blázen. Přijel jsem před park Julia Fučíka, to byl tenkrát filmový festival pracujících. Lidi se hrnuli na tramvaj a já jsem na tom kole samozřejmě neměl zvonek, nic, žádnou trumpetu, tak jsem jenom řval, ustupte, prosím vás, ustupte, já hraju ve Stavovském divadle. Teď lidi po sobě koukali, já si pocit, tady jede blázen, a ze směru z Bohnic, tak to bylo jednoduché. Uhnuli mi, já jsem to vyšláp nahoru, až k tunelu, tam, kde jsem bydlel, praštil jsem s kolem, tam jsem měl Hillmana, sedl jsem do toho auta, hned jsem to takhle zahnul do toho tunelu, ani jsem naštěstí nikoho netrefil. Ještě jsem v tunelu předjel dvě auta a blížím se k tomu Švermovu mostu, už tam bylo světlo a najednou cvak, cvak a už tam naskočila žlutá, už neprojedu, červená, tak jsem se zastavil a takhle jsem bokem vyjel z toho tunelu. A to tenkrát ještě měli policajti takový strážní koše na některých křižovatkách nahoru. A tam byl policajt a viděl, jak já jsem vyjel, ale furt jsem to auto držel pod plynem a on pomaličku začal z těch schůdek takhle šel dolů, přišel ke mně, chtěl položit otázku, naskočila zelená, on zapomněl, že to nevypnul. Vyrazil jsem a jel jsem ke Stavovskému divadlu. Tam už pohoda, technikáři měli pivo, to bylo v červnu, taková uvolněná nálada, už se všichni těšili na prázdniny. Mr. Hergel stal opřený od toho svého Hillmana. Já jsem přijel, zabrzdil vylít a teď se po sobě koukali všichni a pan Heger povedal, letěte někam, jsem myslel, že půjdeme domů. Domů jsme nešli, ale to mělo ještě další pokračování, to, co říkal pan Donutil. Já jsem nedostal pokutu, mě neplatili gáži asi do ledna. To byla pokuta, to bylo pěkný. No a asi za 4 dny po tomhletom incidentu jedu tramvají 11 u dětského domu a já nevím, to kolegové znají, když se někdo blíží, tak vidíte, že vás bude obtěžovat nebo bude něco chtít. Tak já už jsem se sunul k dvířkám, protože šel takový bodrej pán, říká, posekněte, pane Munzar, tak co, našli vás, jo? Chytili vás, jo? Já furt, co obtěžuje. A já nevím, co prosím vás máte, on přišel takhle, pověsil se za to poutko, tam říká, no ne, jak to vás, víte, já chodím, pane Munzar, k tomu, jak je, no, já ponokám, no, za internacional, jo, tam, jak je, dobře, tam berou ryby, a to bylo asi 6:15,
nebo šest, no kolem 6 hodiny, a vyjela z Davids ta velká policejní Volha s lampačem a volali: soudruh herec Munzar se má okamžitě dostavit do divadla. Má představení. Tak jsem povídal, jo, chytili mě, ale vy jste mě dorazil. Děkuju, Luděk Munzar. A splněný temný sen, co Vilma Cibulková? Vilmo, máš něco takového jako herečka? Budí tě něco ze sna? Samozřejmě, ale po takové historce to už... Já si myslím, že to je u každého herce ty sny většinou. Není to murál, je to skutečně sen, kdy lítáš barákem, co údajně je divadlo, ono se to promění téměř v celý svět. Paneláky a vesnicí počínají, nemůžeš najít ten správný vchod, to správný patro, pak nejede výtah, když zjistíš, že je tam i výtah, pořád se točíš do kolečka. A do toho já tedy ještě bývám nahá většinou, protože nemám kostým, nemůžu najít kostým, pak když už konečně tuším, že jdu za těmi správnými světly, tak nemůžu najít ten vchod mezi šálama. A ten poslední, který jsem měla tak zhruba před 2 lety, tak ten byl přepůvabný, protože to jsem se do divadla dostavila, ale seděla jsem takhle jako na bydílku, vypadalo to jako lešení. Tady už se hrálo moje představení, našťouchané divadlo, a já jsem tam seděla na tom lešení. Aha. Ne. Měla jsem roucho bílý, takovou krásnou bílou noční košilku a úplně krvavou od jahod. A v náručí, a to by mě zajímalo, to by jistě někdo rozebral, protože já jsem měla plnou náruč jahod a nesmírně se mi to představení líbilo. A užívala jsem si ho jako divák, přestože jsem tam měla hrát. Mamuš, s tebou je to horší, než jsem myslel. Nesmírně krásné. Ale pravda je, že jsem taky měla tedy, když jsem hrála v Národním divadle, tak se mi tedy stal malér. To byl den, kdy jsme měli hrát představení Modrý pavilon. A já jsem tehdy bydlela u Lužického semináře, což není zas až tak daleko do Národního divadla, ale když to má člověk uběhnout, no, jsou tam takový 2 kilometry. A vyklízela jsem ten den sklep a v 5 hodin jsem skončila, vlezla jsem do sprchy, utahaná, tedy jsem usedla do křesla, nařídila jsem si budíka takového velkého a řekla jsem, tak a teď si zrelaxuju chvilinku. Budíka jsem pochopitelně neslyšela, paní Trojanová volala za 7:05, to už jsem přesně věděla, co se děje, vystartovala jsem k tomu telefonu, jenom jsem to zvedla, ona řekla, víš to, vím to, letím. A jak jsem byla polonahá, jak jsem relaxovala jen tak vyjdat z té sprchy, že? Takže jsem navlíkla na sebe, na to nahé tělo, jenom dlouhý kabát, běžela jsem bosa. Jo, a to jsem ještě paní Trojanové stačila říct, ať jdou s kostýmem k šatně dolů, k vrátnici. Běžela jsem bosa v tom dlouhém kabátě, přes ten Karlův most. Můžu ti říct, že si dodnes pamatuju tváře ty lidí, ty vyděšený oči. Ty tam stojí doteď. Nepač, já jsem musela udělat vyloženě olympijský rekord. Já jsem vlítla, jak je nábřeží, taková ta křižovatka s Karlovou ulicí, vylítla jsem z toho Karlova mostu, vlítla jsem na to nábřeží, první auto, který mírně přibrzdilo k tomu světlu, jsem otevřela zadní dveře, vlítla jsem do toho auta, narvala si jejich děti na klín a řekla jsem, prosírám, ten pán to okamžitě rozjel, skutečně takhle to bylo, rozjel to po tramvajovým pásu, byli jsme tam za 1 minutu, předjel úplně všechny, já jsem vyskočila, vlítla jsem, to se hrálo ještě na nový scéně, vlítla jsem dolů k té vrátnici, tam už jsem byla slečená, narvala jsem si šátek na hlavu, rychle jsem si, než jsem vlítla do výtahu, tak jsem si na sebe narvala šaty a bylo přesně 7:05 a já jsem stála u klavíru a zpívala se Modrý pavilon. Takzvaný Vidrův příchod, na poslední ke, krásný. Zhroutila jsem se až po představení. Ne, já vidím, musíme chodit víc po Praze, potkáme pana Munzara, jak jde z Bohnic Vilmu, jak běží nahá po Karlově mostě. Stejná otázka na Lucii Bílou. Lucinko, máte nějaký takový zlý sen, zapomenutý text, nebo taky běháte nahá po Praze? Myslím ve snu.
Já chodím do postele jako do kina. Mně se zdají tak barevný sny. A tady těch mám spoustu, ale mám samozřejmě i příhodu, která se opravdu stala. Jak tak sedím, vyprodaná sportovní hala, bylo nás tam víc kolegů, sedím s Pavlem Haberou v šatně a povídáme si, měli jsme o čem. A já říkám, a kdy jdeš jako na jeviště, a on říkal, ne, v obrácení, on si mě, tak kdy jdeš na jeviště, a říkám, já mám čas, já jdu až po tobě. A on říká, ale já už jsem byl. No, už jsem z dálky samozřejmě slyšela a poznávala tóny mé písně, běžela jsem, ale tak mě jen tak napadlo, protože díky i tobě jsem vlastně tady se často potkávala s Jiřinkou Jiráskovou a to byl tak úžasný člověk a já jsem s ní opravdu trávila 4 měsíce neuvěřitelně silných a krásných a já jsem jí každý den chtěla udělat něčím radost a tak jsem vždycky zprostředkovala nějaký telefon, aby někdo zavolal, ať už to byla třeba Ivuška Janžurová, ale říkám, Jiřinko, volá ti pan prezident Václav Klaus a Jiřinka si uměla věci vychutnávat. Říkala, cigaretu, koňáček, prosím. Ale já si myslím, že pan prezident takhle dlouho teda nečekal na někoho, ale ona byla úžasná. Já bych jí snesla modrý z nebe. Já vím, že jsem někdy četla v nějakých médiích, proč jí ta bílá dávala ty brilianty, ale ona byla stejně jako já, holka, která měla ráda všechno, co se třpití. A když jsem jí dávala ten jeden z těch brilliantů, a i když jsem jí udělala radost na 5 minut, ale podle mě je to pro člověka takovýhleho, jako kdybych zdraví mu udělala na 5 let radost, tak ona si ho takhle nasadila na ten prst a říkala, zítra půjdu k tomu kadeřníkovi a řeknu, který vlastně ten od té bílý mám, já mám ráda tuhle bižu. A byla neuvěřitelná, když jsem za ní třeba byla v nemocnici jednou, tak zavolala pana primáře a říká, pane primáři, prosím vás, přijďte a chovejte se tak, jak se sluší a patří. Přišel pan primář a 2 koňáčky. Ona si to uměla všechno tak hezky vychutnat. To je pravda a já teda musím s odstupem času poděkovat, já už jsem to Lucii říkal, ale vzpomínám si, že ten podzim, než umřela Jiřinka, telefon a na telefonu neznámé číslo. Tak jsem to zvednul a ozvalo se, tady Lucie Bílá. Už to byl šok. Říká, tak mi volá, jako než si půjde pro cenu, jako se chce sdělit dojmy. A říká, já vám dám na chvilku Jiřinku. Dala mi k telefonu Jiřinku Jiráskovou, my jsme si povídali a Jiřina říká, už byla hodně vysílána, říká, já ti jenom volám, že tě mám ráda, tak jsem ti to chtěla říct. To byl celý telefonát a díky vám, Lucie, my jsme spolu naposled mluvili s Jiřinkou. To byla ta poslední chvíle, tak za to děkuju, i po těch letech. A taky děkuji. Dámy a pánové, vzpomínáme při 1000. tobogánu i na ty, kteří tu spolu s námi bohužel nejsou, ale já doufám, že poslouchají Dvojku Českého rozhlasu a chtělo by to další písničku. Ano, Moon Dance Orchestra připraven. Co třeba takový Dušan Kolár? Dušané, hezké, dobré odpoledne přeji. Co jste si přichystal vy? Já, jelikož jsem velký trémista, tak jsem si přichystal duet. Takže pozvu ještě kolegu Michala Cermana. A bude to Smooth, Carlos Santana. Velmi se těšíme, dámy a pánové, Moon Dance Orchestra. Martina Kumžáka a další píseň dnešního toboganu. Spring in the words to melt everyone, but you stay so cool. My Mona Gita, my Spanish Harlem Mona Lisa, you're my reason for reason to step in my groove. And if you say this life ain't good enough, I would give my world to lift you up. I can change my life to better suit your mood, 'cause you're so smooth. And it's just like the ocean under the moon, it's the same as the emotion that I get from you. You got a kind of loving that can be so smooth, yeah. Give me your heart, make it real, or else
forget about it. I'd tell you anything. If you would leave, it would be a crying shame. In every breath and every word, I hear your name calling. You hear my rhythm on your radio. You feel the turning of the world, so soft and slow, turning you round and round. And you say, this life ain't good enough. I've given my world to lift you up. I can change my life to better suit your mood. So smooth. And it shines like the ocean on the moon. It's the same as the emotion that I got from you. You got a kind of loving that can be so smooth, yeah. Give me your heart, make it real, or else forget about it. Dámy a pánové, Mundens Orchestra, Martina Kumžáka, Dušan Kolár, Michal Cermán, děkujeme, děkujeme, děkujeme i za tenhle dárek. Dámy a pánové, tisící přímý přenos z vyprodané pražské Lucerny pokračuje dál, pomalu se blíží 13. hodina. Hele, i ty 2 hodiny je málo. Já nevím, musí být ty zprávy v jednu, kdo říkal? Kdo říkal? Uvidíme, když tak je zrušíme. Dovolte mi teď ale, já tady tak jako slízávám smetanu za tobogán. Ovšem, dovolte mi, abych teď pozval trio dam, které vlastně stojí v zákulisí a bez kterých by alespoň těch posledních x tobogánů, téměř už 400, kdy se vídáme a slýcháme, kdyby nebyly. Dámy a pánové, moje pravá i levá ruka, a pokračující Saša Webrová v aktuální službě. Dámy a pánové, režisérka tobogánu a mozkový trast paní Ivona Žertová. To je ona. Děkuju. Přichází i dobrá duše toboganu naše redaktorka, kolegyně, kamarádka Helena Dubničová. No a naše krásná, mladá, úžasná produkční, její síla je v tom, že každý ho ukecá. Dámy a pánové, Kateřina Coufalová. Děkujeme. Děkujeme za všechno, no a jako tým, hele, no schválně řekněte jedno slovo, jaký to je být před vyprodanou Lucernou? Ivona Žertová. Normální. Já jsem to čekala, když tady si ty. Co ty, Helenko? Kolenáce klepou. No tak, stojí, než upadneš, Kačenka. Já mám tady takový lehký, teda velký. Knedlik, já ho tam mám už od 11. hodiny. Takže poděkování samozřejmě nejenom tomuto malinkému, leč velmi výkonnému týmu. Děkujeme samozřejmě za ty všechny díly všem zvukařům, děkujeme všem asistentům, děkujeme všem vedením Českého rozhlasu, děkujeme no všem, kteří se podílí na tobogánu. Já za sebe ještě jedno poděkování mému Michalovi, ten je všechny vydržel. Hele, teďka se tady culí, chytněte ho za ruku nebo upadne. Děkujeme, ano. Za všechny posluchače Titi z Adamova posílají květinu. Děkuji za květinu z Adamova. Děkuji moc. Dámy, děkuji za to, že jste se otrkali a přišli sem, ale zůstaňte klidně tady na pódiu, protože právě přichází další host. A jsem velmi rád, že i on přišel na dnešní slavnostní tisící tobogán. Dámy a pánové, generální ředitel Českého rozhlasu, pan Petr Duhan. Já jsem mimo teda. Lucerna tleská nádhernému dortu s tisícovkou, kde jsou nejenom svíčky, ale i takový malý ohňostroj a pan generální to celé postavil na balík slámy. Bude sranda. Já si tady za chvíli si budu připadat jako u hasičů. Víte? Ne. Dobrý den. Zdravím vás, Aleši. Zdravím vás taky, pane generální. A zdravím publikum. A zdravím dámy a pány. Síní slámy. No já nebudu pokládat žádnou otázku. Co jste si zase na mě připravil? Vy jste generální, říkejte, co chcete.
Jenom bych vás chtěl upozornit, že za 7 minut jsou zprávy, ale pane generální, že nemusí až tak, když nebyli v poledne, co? Když dám svolení, tak můžeme přetéct. Počkejte, je to fakt na vás? Můžeme přetéct. Můžeme přetéct. A kam až tak, jako bychom tekli? Já bych viděl po nás až hajaju. Víte co, celý problém je v tom, že vám, když dá člověk 2 hodiny, automaticky musí počítat s tím, že přetečeme do 3. hodiny. Mluvíte a mluvíte, a to je v pořádku. My tím za to platíte. Právě. No ne, tak chce se ode mě něco oficiálního. Já bych především, tady se děkovalo. Děkovalo se umělcům, umělkyním. Děkovalo se tvůrcům, děkovalo se Tomáši Slámovi, děkovalo se Ivanu Resslerovi, nevím, vidí, je tady je Ivan Ressler. Jednoduchý nápad, geniální nápad, hraje se 1000krát, o to jde. Ale hlavně já chci poděkovat vám, publiku. A protože nejste jenom publikum, ale jste i plátci koncesionářských poplatků. A to víte, že mě zajímá mnohem víc než jeden pořad. Takže děkuji vám i za to, že platíte poctivě, protože díky vám můžeme vyrábět tak skvělé pořady s tak skvělou tradicí, jak má Tobogán. Zatleskejte si, prosím. Děkujeme. Jestli... Ne, zůstaňte. Posaďte se klidně tady na to místo, pane generální. Samozřejmě. Pani Cibulková, zdraví. Možná jediná věc, jestli vám to nějak psychicky pomůže, tak ty koncesionářské poplatky, které tam platíte už, rozhlasu, rozhlas získá, tam je přetaví a ty prachy jdou potom z části mě, čili jestli se vám nějak uleví, jestli to pro vás bude příjemnější, možná začnete platit raději. Dámy a pánové, pan generální ředitel obchází všechny hosty, vítá je v síni slámy. Ano, posaďte se, tady máte místo. Už to je sice jenom na 2 minuty, ale i to potěší. Tak... Vy vidíte, že já jsem do ruky vzal, se koukáte, co to je, že jo? To vypadá, když mi vypadl kardiostimulátor, ale to je budíček s přesným časem, je 12 hodin 55 čtvrt minuty a to znamená jednu děsivou věc, že se budeme loučit. Budeme se loučit, dámy a pánové, je mi velkou ctí, že jste dorazili do pražské Lucerny společně s námi oslavit 1000. tobogán a vzdát tak hold těm všem, kteří se do historie tohoto pořadu zapsali. Za malou chvíli poslední píseň. Kdo pak se o to postará? Já myslím, že to bude, dívám se do papíru. Ano, tentokrát Michal Cerman sám. Michale, pojďte sem za námi ještě jednou večer, teda odpoledne. Víte, já už myslím, že přetahujem. Hezké dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Taky říká dobrý večer. My jsme všichni zblblí. Co jste vybral vy na závěr? No tak my jsme si na závěr vybrali rockovou věc, vzhledem k tomu, že vlastně posluchači Tobogánu jsou víceméně generace Micka Jaggera, Johna Lennona, Karla Gotta, no tak vlastně rock'n'rollová generace, že jo? Ano, ano. Tak. Velmi děkujeme. A jenom taková zajímavá zpráva, jak jsme to nachystali, touhle písní končí přímý rozhlasový přenos, nicméně potom jsme domluveni, že bude ještě jeden přídavek. Ale ten bude až po 13. hodině, pane generální, čili je teď na vás, kdo jste na vysílacím pracovišti, jestli tu kliku stáhnete, nebo jestli nás necháte, jak říkal pan generální ředitel, a zprávy ve 13 budou tak jako 13.4, 13.5, no na blbý zprávy vždycky dost času, tak uvidíme. Možná mě vyhodí, ale stálo to za to. Dámy a pánové, milí diváci a milí posluchači, z dnešního 1000. toboganu se loučí Mundens Orchestra Martina Kunžáka se svými solisty Dašou, Nadějou Veperovou, Dušanem Kolárem a Michalem Cermanem. Loučí se i Saša Webrová, sourozenci Tomáše Slámy, Eva Krejsová a Jiří Sláma a autor nápadu toboganu Ivan Ressler. Našimi hosty byli i pánové Petr Jablonský, Miroslav Donutil a Luděk Munzar. Jsem moc rád, že blahopřát přišli Lucie Bílá a Petr Malásek. Že do síně s vámi vstoupila Vilma Cibulková. Ale také paní Hana Maciuchová. A že svou 50. cenu dnes získala Eva Pilarová. Dámy a pánové, díky všem, kteří se podíleli na přípravě tohoto náročného přímého přenosu, končí 1000. tobogán, ale... Pozor, vy víte, že my v Toboganu slavíme rádi. Blíží se 28. únor a to budeme slavit můj 400.
Tak přijďte. Mějte se krásně. Od mikrofonu se loučí Aleš Cibulka. Děkujeme. Mundes Orchestra. Přenosu tady v Lucerně Mundec Orchestra Martina Kunžáka se svými solisty Dašou, Nadějou Veperovou, Dušanem Kolárem a Michalem Cermanem. Děkujeme. A ještě bude ten přídavek. A já to vím, máte se na co těšit. Máte se na co těšit? Prosím vás, i když budeme přetahovat, dostal jsem avízo, že dnes večer je tu maturitní ples. Což neznamená, že bychom museli pryč. Ale zopakujte si, tanec, přijdou nějaký maturanti, ty nám vadit nebudou. Vy jako maturanti vypadáte po letech, takže klidně můžeme pokračovat dál, jenom abyste se nedivili, že za chvíli bude přetančení a půlnoční překvapení. Tisící tobogán končí a ještě jednou se loučí Saša Vebrová, sourozenci Tomáše Slámy, Eva Krejzová a Jiří Sláma a opadu tobogánu Ivan Ressler. Nepřestaneme ti děkovat. Našimi hosty byli Petr Jablonský, do síně Slámy vstoupil i Miroslav Donutil a Luděk Munzar. Ale také Lucie Bílá a Petr Malásek, děkujeme. Vilma Cibulková, Hana Maciuchová a Eva Pilarová. Mějte se krásně, od mikrofonu se loučí a za týden na viděnou a naslyšenou se těší Aleš Cibulka. Děkujeme, že jste přišli, díky. A je to vaše. Sweet, sweeting woman, she moves through the night, controlling my mind and my soul. When you reach out for me, girl, and the feeling it's bright, I get that night fever, night fever. We don't have to do it. Get that night fever, night fever. We don't have to show it. On the music.
Kůmžáka. Martin Kůmžák, děkujem. Daša Naďa Viperová, Dušan Kolár, Michal Cerman, děkujeme. Já se vás předtím řekl jako posledního, dámy a pánové, generální ředitel Českého rozhlasu, pan Petr Duhan. A hosté dnešního tobogánu, Saša Vebrová, sourozenci Tomáše Slámy, Eva Krizová, Jiří Sláma, Ivan Ressler, jim se nechce odsáhat, to je krásný, Petr Jablonský, Miroslav Donutil, Luděk Munzar, Lucka Vílá, Petr Malásek, Vilma Cibulková, Hana Maciuchová a Eva Pilarová. Květiny jdou, uhýbám. Já jdu na Slámu. Ano, dámy a pánové, ale červená už zásla. To mě zajímalo, jak dlouho jsme byli ve vysílání. To bude rekord. Dvoje zprávy zrušený možná. Tak. Já opět poprosím o světlo v lucerně. Ptám se vždycky. Můžeme rozsvítit? Ano. Je, vás ještě přibylo. Ptám se vždycky na konec tobogánu. Je někdo, kdo je nespokojen a komu vrátíme vstupné? Vypadá to dobře. Vypadá to dobře. Ještě jednou moc děkujeme za to, že jste dorazili takovém počtu a za to, že se nám podařilo jako toboganu vyprodat pražskou lucernu. Děkujeme, budeme to v Brzku opakovat, uvidíme se od příštího týdne už pravidelně v pražském, pardon, fotografuju se. Ne, ano, teď jste to prošli. Jo, to jsi měl říct, já tady jenom něco dodělám v lucerně a můžeme se fotit celý odpoledne. Mějte se krásně, děkujeme za to, že jste dorazili. Zůstaňte věrni tobogánu a zase někdy někde, třeba v divadle u hasičů nebo na té čtyřstovce 28. února na viděnou. Mějte se a děkujeme.